Tak. Tak si dáme zase trénink. Tak jdeme na to. Airbus. Trénink Airbus. Tak. Tak jdeme na to. Na vážení přátelé, jdu zase skurvit další let. Tohle bylo v pořádku. No. Tak můj Airbusku, jdeme na to. Tak jsme v Ruzyni. A poletíme do Mnichova. Tak jdeme na to. Doufám, že všechno funguje, jak má. Lepší. Takže palivový nádrže, zapneme všechny pumpy. Zapneme beacon, tak. Takže to máme tohle. Zapneme APU. Takže to máme takhle. Jak jsme v tom z navigací tady. Objevil se zelený, tak už můžeme zapnout hydrauliku. Tak už rozbíháme. Rozběh se už ocasní motor, tomu říkám. Jo, to je v pořádku. Dáme věžičku. Takže věžičku si přetáhneme někam, aby jsme ji měli. Někde na očích, tak. Třeba tady. Takže jdeme na to. Takže máme to rozběhlý, můžeme nastartovat motory. Nahazu motor číslo 2. Mezitím se podívám do počítadla.
už mi trošku skáče, že už jsem mimo, mimo signál, tam mi skáče packa. Takže, dobře, dobře ty. Mapku si najdu tady, hop. Jo. Mapku si dám někam rozumně sem. Třeba tak. Ty vole, to je prostě, to jsou orgie tohleto vole, to je prostě. Nahodíme druhý motor. Tlak neřeším. Nechám, zůstane tam 2992. Automaticky tam nastavený. Tak a podíváme se, co nám říká věž. Motory máme v pořádku. Tím pádem můžeme vypnout IPU. To ještě necháme. Takže nastavíme tam. Tak. Airbus Alpha Sierra X-ray 320 cleared to Munich Airport as filed. Take off runway 24 climb and maintain 12,000 feet. Departure on 118.375. Trošku níž. Tak. Ground services. Request pushback. Resini ground Airbus Alpha Sierra X-ray 320 requesting pushback.
Pushback. Okay. To je FDčko. Už jede, Maník. Jdeme na to. Tak letadílko už. Máme tady. Airbus Alpha Sierra X-ray 320 requesting pushback tug to steer the aircraft to the right. Airbus Alpha Sierra X-ray 320, your request has been transmitted to the operator. To otočíme dokola. Tak to je ruzině tohle, no. Jo, si to nechám tady na runway. To bude. Risen E ground, Airbus Alpha Sierra X-ray 320 requesting the end of pushback. Airbus Alpha Sierra X-ray 320 request to end pushback received. Okay. Jdeme se připravit na runway.
is an e-ground Airbus Alpha Sierra X-ray 320. Could you please connect the jetway to the aircraft? Airbus Alpha Sierra X-ray 320, we can't connect the jetway to the aircraft. Please retry later. Я вам добью, вы. Не залети. Окей. Ground Airbus Alpha Sierra X-ray 320 with Delta ready to taxi IFR. Airbus Alpha Sierra X-ray 320 taxi. Thanks for handling it. Contact tower on 134.5. Okay. Ready. Contact tower on 134.5. Taxiing hold short runway 24 using taxiway golf Airbus 320. To vypadá dobře. A letíme. Takže příprava na runway. Máme ji tady, holku. Takže rychle checklist, takže klopky jedna, pořádku, jasný, světýlka rozsvícený, jak vánoční stromeček, antifreeze, tak a můžeme letět. You can fly. We can fly. FD, ano, v pořádku. Tím pádem jsme připraveni letět. Takže jdeme na to. Takže motory 50% stabilizace. Takže 50% stabilizace motorů. Takže jdeme. Plný výkon.
Můžeme zvedat. Trošku se mi to rozoupalo. Podvozek dolů. Klapka 1.0. A přepínáme na autopilota. Teď. Tak čau. Výkon na climb. Tak. Kontakt s věží. Airbus Alpha Sierra X-ray 320. Airbus A20 entry miles west of Ruzini 2,000 feet. Request flight following. Airbus Alpha Sierra X-ray 320 Ruzini approach. Squawk 4651. Flight control FDčko zaplý, to je pořádku. Autopilot. A letíme nahoru k oblakům. CL-ko tam je připravený. Tady nevím, nejsem přecvakl nesmyslně vzduchová brzda, nevím proč. Tak, teď bychom to měli mít v pořádku. Měl jsem tam akorát chybu, měl jsem tam vzduchovou brzdu, nevím, jak se to povedlo. Takže tohle máme v pořádku, můžeme pěkně povypínat světýlka. Ne, tohle je v pohodě. Ale jo, hezky to vypadá, vole. Jsme na klejmu, pořádku, pořádku, zvedlý to je. Tak, podíváme se, jak jsme na tom s kurzem. Tak, tohle necháme takhle. No, jak jsme na tom s rychlostí? Ještě jsme nedosáhli 10 kilometrů, takže teda 10 feetů. Takže jo, teď už jo, takže teď už můžeme zvýšit rychlost. Takže to je takhle. Už jsme se dostali 12 000, my potřebujeme se dostat kam? Squawk 0573 Airbus 320. Ty vole, si můžeš dát aspoň pivo tady. Oh. No to je nádhera. To je nádhera.
A my si to sem, tady to bude. To je nádhera, ty vole. Ach jo. Tady trošku mi připadá, že to ještě nefunguje tak, jak by mělo. Tady to máme pořádku, tady už se nic nastavovat nedá, vole. Tak a letíme si v klidu. Na pohodu do Německa. Ty vole. Dobře. Climb pořádku. Prague Center, Airbus Alpha Sierra X-ray 320 and 4 miles north of Lima Kilo Romeo Yankee 12,000 feet. Request tak. Clearance to transition Charlie airspace. Okay. Airbus Alpha Sierra X-ray 320 Prague Center. Squawk 7077. Takže Rudino, tam bychom měli být na 6000. A... Airbus 320, please acknowledge. Squawk 7077 Airbus 320. Airbus 320 radar contact 2 miles northwest of Lima Kilo Pampa Lima 12,000 feet. Cleared through the Charlie airspace. Tak letíme si. Letíme z tří sousedů. Airbus 320 ATC service is terminated. Good day.
Approx Center Airbus Alpha Sierra X-ray 320 is type Airbus A20 entry miles southwest of Lima Kilo Charlie Charlie 12,000 feet. Request clearance to transition Charlie airspace. Airbus Alpha Sierra X-ray 320 Approx Center. Squawk 0017. LKSR, let's see. Airbus 320, please acknowledge. Squawk 0017, Airbus 320. Airbus 320, radar contact 1 mile southwest of Lima Kilo Sierra Alpha 12,000 feet. Cleared through the Charlie airspace. Maintain on navigation. Rudno 6000. No, widzimy. Center Airbus Alpha Sierra X-ray 320 is type Airbus A20 and 10 miles southwest of Lima Kilo Sierra Alpha 12,000 feet. Request clearance to transition Charlie airspace. Airbus Alpha Sierra X-ray 320 Approx Center. Squawk 7327. Squawk 7327 Airbus 320. Airbus 320 radar contact 12 miles north of Echo Delta Zulu Echo 12,000 feet. Cleared through the Charlie airspace. Airbus 320. Airbus 320, contact Munich Center on 120.65. Good day. No to my to jest kaśmo dechanie, co teraz. W Sembaworsku teraz? Asy jo. Teď se budeme stáčet dolevo za chvíli. Airbus 320, please acknowledge. Kurva, proč nechápu? Mi to nechce.
Ještě by to chtělo, aby to bylo na ty prsty, ty vole, aby to fungovalo prstem. To by bylo úplně dokonalý. Pej krása. Takže jak jsme na tomhle bodu? 12 tisíc, je to bod Budno. Rudno. Šest tisíc. Takže letíme, už klesáme, musíme trošku klesat, protože další bod máme Mamor. Mamor 8750. No, necháme šestku. Approach Airbus Alpha Sierra X-ray 320 is type Airbus A20 and 8 miles southeast of Echo Delta November Mike 8200 feet. Request flight following. Airbus Alpha Sierra X-ray 320 approach. 1173. Squawk 1173 Airbus 320. Necháme tam 8000 a že rychlosti neměl by přesáhnout. Jo. Rychlost by měla být v pořádku. 253, takže tam je nějaká ta hranice, jakmile spadneš po 10, tak musíš už zpomalit trošku. To je velice důležitý. Tak. Roger, Airbus 320. Pomaličku se dostáváme k bodu Mano. Manor by mělo být
8700 je v pohodě. A pak je Akiny. Tam už by se měli spadnout 6000. A pak 46, jo. Jo, takže Akiny 6000 a pak 46 a budeme zachytávat paprsek už. Approach Airbus Alpha Sierra X-ray 3 206 miles west of Echo Delta Papa Golf request IFR to Munich ready to copy. Airbus Alpha Sierra X-ray 320 is cleared to Munich Airport as well. Mm-hmm. Squawk 1173. Daj voda. Echo. Airbus 320 acknowledge last transmission. Máme si trošku detailnější. Takže spadli jsme, teď už to není letová hladina, ale letová výška 8000. Musíme dodržet nějakou rychlost, nižší rychlost nebo předepsanou rychlost. 8000 feet máme. Clean left heading 200, ano. Takže Airbus 320 IFR flight plan is canceled, radar service terminated. Squawk 7000. Maintain VFR. Frequency change approved. Good day. Approach Airbus Alpha Sierra X-ray 320 is type Airbus A20 and 7 miles south of Echo Delta Papa X-ray 8000 feet. Request flight following. Airbus Alpha Sierra X-ray 320 approach. Squawk 6511. Takže další bod máme Akiny. Akiny už sjedem na 6000. Takže už to sjedu na 6000. Airbus 320 acknowledge last transmission. Kurva do prdele. No, trošku. Airbus 320, please acknowledge. Takže 6000 akiny. S kontrolou na počítadle. Pomaličku stáhneme rychlost už. Teď se tady budeme chvilku motat tak v nudle bandě, ale stahu rychlost na 9. Tak, ale v tom případě už musím vysunout klapky. Protože bychom jinak ztratili tlak. Tak, ještě musíme. Nemělo, jo, už jsme dostali správný tlak. Teď se tady budeme trošku motat jak čamrda. Jsme na bodě, teď nás čeká bod Anicer. Aniker 4600. Jo. Za chvíli jdeme na něj. Jo. Zvědavej teda na tohle.
Tady je to slušná motanice. Ty krávo, to je motanice. Jak se sci-fi, ty vole, hop. Takže, snížil jsem rychlost, musel jsem vysunout klapky, abych nestratil tlak. Teď už pomaličku bych měl jít dolů, už se pomaličku přibližuji k bodu Anker. Takže 4600 feetů. Pomaličku už to tam vrazíme. 4000. Ty vole. Takže letíme dolů. Jo. Je to nádherná hra, je to prostě nádherná hra, no. Když to začne když to funguje, tak to prostě je fakt bomba, je to zábava jak prase, vole. Začínáme se natáčet už. Dostáváme se už na 4600. To je mělo všechno v pořádku. Já už si zapínám pomaličku LS-ko. Už je na čase zachytávat. Teď jsem si drknul blbec do páky. Takže zapínám LS. Takhle, aby to bylo v pořádku. Approach Airbus Alpha Sierra X-ray 320 is type Airbus A20 and 3 miles north of Echo Delta Micro. Request clearance to transition Charlie airspace. Airbus Alpha Sierra X-ray 320 approach. Squawk 3141. Teď se tady budu trošku motat jak čamrda. Mám zapnutý LS-ko, FD-čko. Nebudu dávat víc klapky, protože by se mi nahnul letadlo zbytečně. Naklemu všechno pořádku. Je to jako když se učíš jezdit v autě, no. Musíš být ve střehu. No. Rychlost 176. Trošku to stáhneme zase. Teďkon budeme tady dělat zase výkruty za chvíli. A doufám, že teď to neskurvím, diva. Takže LS-ku mám zaplý. Lokace až budu přímo na runway, to je jasný. A approach. Jsem ve výšce 4600, takže to bych tam ten paprsek měl došáhnout. Approach Airbus Alpha Sierra X-ray 320, type Airbus A20 and 6 miles east of Echo Delta Mike Lima, 4600 feet. Request clearance to transition Charlie airspace.
Kurwa, jestem nerwowy. Po maleczku sobie przybramy świetilka. Tak, jakýmu bodu se dostáváme teďko, no? Tak. Teď se dostáváme k bodu Demor. Jilesko zaplý, to je super. Teď budeme tady se trošku zavotáčet. Alpha Sierra X-ray 320 is type Airbus A20 and 2 miles west of Echo Delta Mike Papa 4600 feet. Request clearance to transition Charlie airspace. Airbus Alpha Sierra X-ray 320 approach. Squawk 1252. Ty vole ne. Ty vole ne, ty vole. Co to ještě? Škoda,
pak se tam takhle kousne ty vole. Vidíte, to vyjebe ty vole. To je prostě problém. Problém je prostě v týře, ta hra prostě je tak dokurvená, vole, že... Škoda, no, chtěl jsem přistát, ale tak přistanu. Vole.